No, podívejte se na ten nádherný pohled. Normálně bych se šel zaplavat. Takže jde. No, ale se mě tam doplavil srůvek, ale... Či já si se o tom myslím něco jiného? Asi jste tady měl čino, takže... Si můžu pěkně odlákat jednoho po druhým. Pojď, kámo. Což ty jeblej? Kam se tak rozmizel tam ten? Pojď sem, kurva. No proto. Opatrně nelákáme kamarády. Jeden. Ale zavudu píče. Ohledně tebe... Problém vyřešený. Každopádně. Tady podnice, jak vidíte, zpátky u Gothiku 2, přesněji u jeho letadisku Noc Havrana. A protože mám v plánu trošku tady helfnout v pirátském táboře. Takže... Mám zkoušit pro ten Francisův poklad a ještě bych mohl čeknout tu severní pláž. Takže, kolik mě ubrali ti číhavci? 60. Takže já si vezmu tohle. Jak taky 10. Tak, si vezmu chleba. Sejvnem to. Tak, já jsem tam už byl teda, jo. Akorát, že jsem tak, já jsem tady už natáčel, ale tak natočil jsem tak ani ne 5 minut, tak 2,5 možná. Přičemž jsem nebyla tam ta malý mastrůvku. Takže, už je akorát, že tam jsou asi tak 3 jarci a tady jsou 2 ještě jarci. Takže, pojď. Já půjde půjde. I tam vzadu na mě kompletně mrdej, jo. Ale či až se si tam nech, kurva. Tak jako nejde čiho zatím. Dobrý. Teďka ty. Takže, malý lektvár. Já už to naběhnu na ně. Do piče! Ale kdyby se trefoval, tak by to ani nebyl takový problém, že se na ně vrhne. Tak jsem se vrhl na dva naraz. Nothing there. Dobrý. A jak se to vykrápat někam.
To je postel. Říkám, že tím texturám trochu jebe. To se mě stávalo docela často tady. Víře se mě začalo stávat tady v nosi Haurona, jako v tom světě, v tom Jarkindaru. A potom se mě to, až když jsem odešel a pokračoval hodním příběhem, tak se mě to dělalo i v normální světě. Fakt nevím, co s tou hrou je. Tak, save, nevím, co mě čeká v té jeskyni. Ale kurva, co to je za bugy? Já nevím, já nevím proč, ale já jsem tušil, že to bude stínová šelma. A ta mě furt rozmrdává ještě. Jako šanci proti ní mám, když si dobře našel svoji úskoky. No nic, uděláme to jinak. Skákání asi nás nepomůže, takže já si hodím toho rychlýho sledě. Pojď ti. Ale kurva. Jo, ještě jsem si dal toho rychlýho sledě, protože mě i tak dostal dohání. Ne, pojď sem čičí. Čičí, kurva. Čičí. Kluci, mě s váma zlíčka. Kurva, kurva, já nechci chcípnout. So much for you, filthy. Sice jsem z těch kundy neostal XP, ale... Budíš. Já se asi vychrápu. Když něco nezvládneš, ať to za tebe dělají ostatní. Si z toho tolik nedostaneš, ale aspoň to bude na sebe. OK. Svitek. Vektvary. Tostina hry. No a ten poklad je kde? Je to, ne, to severní pláž. Aha, jasný. Ten Garadův kompas je na jižní pláži. Tak to jo. OK, Morgane, vstávej. The northern beach is all cleared. What about the cave? Have you been there too? Sure thing. Ah, great. You're a good man. Here's your reward. Mm-hmm. Is there anything else for me to do? Not at the moment. Go find yourself a bunk and have a decent bottle of rum. Ah, this is good stuff. Good stuff. Okay.
Takže ještě ta jižní pláž a ten Frontisův poklad. Tak uvidíme. This is some good stuff. Tak co to máš aby... Nic nevidíš, kurva. Ah, tam to je. Takže zde jsou jenom dvě normální štěrky. Takže když se nezabiju pádem a nějak tam skočím, aby... No, bach, nesmím moc daleko jít, jinak po mně půjde ten ohnivej. A bojíš, jak můžu prostě odejít pěcha. Promkrát loknu ten toho rychlýho sledě. Ne, to mě zabilo. OK. Musíme to ještě vzít někudy jinudy. Můžu vyskočit tady? Tuhle jsem si říkal, co to tam je, ale to je jenom ta pirátská věž. Ne, tady nic není, ale... Tam to nedoskočím. Padně zabije. Tak asi nic, no, bo musel bych to vzít trochu bezpečnější cestou. Problém je, že tou bezpečnější cestou tu jsou ještěři. A to nikam nemůžu nikam doskočit, co? Kurva, já jsem to chtěl zkusit ještě skočit třeba, jestli by mě to trošku nesejvlo. Ale ne, on prostě musel jenom slítnout. OK, poslední pokus. Ne, je po mně. No to zkusím vzít teda přes tu normální cestu, ale dostanu přes píču. Je to mělčina? Jo, tady jenom musím přeplavat, koukám. To mi něco připomíná. Jednu už trochu starší hru na PSP. Jaký bylo podobný, něco podobného. The Legend of Heroes, Trails in the Sky. Takže jsem to dál nedohrál, ale ok. Tak, druhý save.
Tak, teďka ty. No dobrý, si pěkně všechny hodit jednoho po druhým. A ten ohnivý bude asi na vprdeli. No dobrý, se jim nenechat ani jednou hýbnout. Nějak je po mně. Tak mě napadá. Zkusíme vyvolat démona. OK, zmrdé dém. A jdem už po něm jde. Jo, dobrý. Vypadá, že nezvoně posará v klidu. 300 expů, zadarmo víceméně, až na ten svítek teda. Musí něco sehnat víc. Já jsem mohl trošku hofnout. Ale když mě hitnou, tak je po mně. A zjím čeknout se tady. Tady je Beliarova svatyně. Je tady něco jiného? Není, OK. Mamre, ty máš jít pokračovat. Kámo, ty mě nevydříš na furt, jo? Až dělej. Jo, běž na tohle, neběž. Běž tady, na toho běž. Díky, dobrý. A já jdu na, tu, já jdu na toho, prosím, bereš tu kuši zmrde. Já jdu tady na tohle zatím. Ne, on tam už kosí ty další dva. OK. A level up. Nice. Díky, kámo. Ty asi každou chvíli chcípneš, ale... A už je po něm. Já čeknu tady se v té jeskyni, ale nebude to nic pěknýho určitě. I think I found something. Zlatý kompas. OK. Ten demon mě hodně pomohl. Kdybych volal golema, tak to už by bylo moc, takže... Dobrý. Nebýt něho, tak ještě teďka... Doteď jsem na levelu 11. Jo, to levelování je vážně kurva pomalý s tím, s tou nocí Havrana. Pokud se nepletu. A, vlastně nic. Hrábě. 50 zlatých s hráběma, s hrábama. Kurva! S hráběma nic udělat nemůžu. Nevím vůbec k čemu jsou. OK, co je tady? Je tady další sněhová šelma? Nebo... Zombáci. No, 3 zombáci. Chci mi... OK, dopomně 2. Dobré, že tam ten vzadu... Snad zůstane vzadu. OK, jak jsou tu zombáci? Jsou asi dost... No, ani ne, jestli tohle byl kritikál. Já to byl kritikál, samozřejmě, že to byl kritikál. Ale dobrý, když jinam kritikál, ale jakož to jsou zombáci, že jo, tak jsou pomalý jako kot. Takže koukám, že bude dost lehký a bez hitu. Oh, kurva, jde po mně jenom obrněný, mám mrt. Kurva, po něj jsem měl fauny později. Já se posrám o ty dva normálně. Seria má, vlastně jsem taky se hodně toho trpnul damage ráno. No, ráno. Celkově jako jestli to dám bez damage, že? Jsem si jistý. A když budu pěkně opatrný, tak mě to mělo jít v pohodě. Ale ty lagy mě nepomáhají. Dobrý, už to vypadá, že jste uklidnilo. Ne, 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 ne.
se to dostat. Kurva, to byl těsný, ale mě mrtvý, ale dobrý. Ok, už jenom ty a... Pojď, mrtni si. Bez damage a zombici jsou jednodušší. Nothing to plunder. Ale nemají u sebe žádný loot. A jsem za jednoho 200 expu, za toho jsem možná dostal i víc. Do toho obrněnýho. Tak co to máme? Zlato, jasně. Jaký elektrovár? Svítí bílé, už to ten čeknu. Amulet. Tak tvary. Mesán, prašule, prsten. A rozabiju burčák a to je vše. OK, tak severní pláž kompletní, jižní pláž kompletní. Ještě čekne ty looty. Obratnost, na které mě se chovnu. Omlet vášníků, odlom s určitým zbraním. Ne, díky, neču. Nebylo tam ještě něco? A to je jedno. A za ten náhradník tam vlastně byl. Ok, zpátky tedy to oznámíme Garrettovi, že máme zpátky o kompas a čekneme ten Francisův poklad. Dneska nějak sucho v krku. No, nevyloženě sucho, ale trošku menší bolest. Co to? Zlatý nugget, ok. Nugget. Já jsem si už říkal, co se tady děje, ale já jsem zapomněl, že tady ten Bones tu šermuje s tou sekirou. What's that? Aha, páne. Here's your compass. Yes, that's it. I never thought I'd see it again. Thanks, man. This time Greg won't get a hold of it again. Here, take this belt in return. It's my most valuable piece. Opasek, jo. Couldn't get away with that. No, okay. Dík. Čau, já ten opasek čeknu samozřejmě. Takže co přidává? Ochrana. Dobrý. Jako říct bych si ho mohl. Mně se to spíš vyšel. Počkej, když si to... Já nevím, ale asi... Já jsem si spíš radši si nechal tu sílu, protože čím větší rany budu dávat, tím líp, takže... Show me your wear. Spíš mě radši místo toho opasku dej nějaký prachy. Tady máš obratnost.
Já jsem si jistý, jestli ty namalováš jako něčeho třeba... No, asi ne. Tak, tohle ti prodám. Do you really believe that? And there's more, believe me. Tohle taky, taky. All that matters is strength, so don't tell me. I'm staying out of it. Nobody will learn anything from me. Takže, když je ten Francisův poklad? Jeden důl v kanionu. No, to mě moc nepomáhá. Na východ od tábora, jo. Nothing amazes me anymore. Nobody wants to know. Don't tell me you didn't know that. There was no big deal. He doesn't even know how to hold a sword. I've got no time for things like that. All that matters is strength, so don't tell me that. Okay. To je no. Kdy mám později, co najdu. It was obvious there would be trouble. Už jsem pačí bílý, fajn, se vezmu. Když bude třeba jenom nějaký rychlý sprintování. Ještě naplňuji s aligátorem Jackem. Hey, you! Do you know Angus and his friend Hank? I haven't seen them in a while. And I wouldn't mind if the pair of them never came back. Why? Oh, those bums always hung around the lake, scaring off the game. What lake would that be? Remember our hunt? Yep. The lake in the hollow. That's where I usually saw them. Okay. I want to join your raiding troop. Well, welcome to one more fighter to help keep the bandits off our backs. I should have said get one of the boys and smoke out those bastards in the tower. But you already did that. Can you... Sure, why? T? Oborožní zbraně, kuchař, to je pěkný. Jasně. Hej, já se vlastně už můžu naučit to, že jo, tu... Ten kněží starý jazyk. A bych na to málo zapomněl, ty vole. To by bylo za napíču, kdybych jsem to zapomněl. Kurva.
to mohlo být, ale mrad rovnou to přeplal. Tak, kde je mixír? Tohle je Mernarion, že jo? Jasně, mixír je víc... Tady, to je mixír, že jo? Jo. Go and test your. Teach me that language. There is nothing more that I can show you. You have now mastered the language of the builders. Tak, dobrý. Ještě čeknu, cože má vlastně Kronos za nabídku. Jaký vyvolání? Má vyvolání vlka, vyvolání goblina, goblinního kostlivce, tak já si to vezmu. Vezmu i ty léčivý lektory všechny. Tak a užívej. Půl hodin za sebou, už zase. Ty vole, to letí. Ale dobrý, už jsem dělal skoro všechno, co jsem... Se zapnu ještě předtím se jen přečíst ty tabulky. Zatím mám všechno, co jsem měl v plánu, až na ten Francisův poklad. Takže... Ospoň nemůžu říct, že jsem nic neudělal během téhle epizody. Dobrý. Tak jako je zjevě, to je jenom přeskinovaná obrovská krysa. Tak, bylo se dobrý se vyvarovat břitvám. Rozkusím teda na ně naběhnout. Ale tak, aby... nevypadá to, že by to nějaké bylo. Vypadá to, že je to bylo takový problém. Rozkusím za expu. No, no jako ty začátky jsou prostě těžší, no, logicky. Jinak už to dá docela v klidu. Až na nějaký monstra, že jo, ale... Tak ještě se můžu hodně zlepšit, tak kouzavci by neměl být problém. Hajasan. Super, no tak se mě odlákání pozornosti menší. A to je možná to hezký, že byli... ...to mamrní. Možná taky ne, ale tak čeknu, stejně jsem to měl plánuju čeknout. No piče, to už nejsou kousavci. Ale dobrý, oni se mě vymrdali a raději se vrátili již hrát, to je dobrý, to je hodně dobrý. Taková návnada prostě, když jsem to neměl vůbec v plánu. Ok, to je tady v té jeskyni. Jenom bylinky, mě patří bílý, to je docela dobrý. Na 15 vteřin zrychlení. Když si nechci používat toho rychlého sledě, tak to je v pohodě. Tyhle to mluvení mě unavuje. OK. Lucy vlastně jako dobře neviděl. Jsem akorát viděl toho Warriora u toho táboru banditů v původním světě.
Ok, tohle je Warrior, ten bude trošku těžší. Trošku, ne o moc. Na trénění hře proběhnu s merčem vytáhnutým. Třeba pokažím kousivu ještě. Asi mám rostliny, nemůžu nic vytáhnout, protože to neumím. Dobrý, máme to vyčistěný, koukám. Jo, ten Francis v poklad. I think I've found something. No, pokladnice, nevím, jestli je to to, co hledám. Skoro 10 taky, že jo. A to je taky další důvod, proč být unavený. No, unavený. Já nejsem ani tak unavený, prostě. Vzhledem k tomu, že já za stolik nemluvím přes den. Co to skáhul? Vzhledem k tomu, že já za stolik přeze nemluvím, tak když najednou mluvím nějakou další dobu za sebou, tak z toho zjívu, no. Jo, mě se stají byl vlastně. Tak, tam byl ten poklad, že jo? Tady se krahobičky. Ty vás, co si jeblo, kámo? Přestaň chvíli do, přestaň furt chodit, kurva. Kámo, co ti jebe? Přestaň. Ať mu přestane jebat. Tak já naběhnu na nějaký monstra, ať mě zabijou. To nebude žádný problém. A snad to pomůže. Tak. Ne, nepomáhá to. No nic, nezbývá nic jiného než resetovat hru. Tak se pěkně napapkejte, no. Tak, dobrý. Ale 4 sice nefungoval, ale kontrola a delete naštěstí pomohl. Jinak ten lektar, který jsem sebral v té jeskyni na té jižní pláži, je tady ten lektar rychlosti. Když to je pěkný. Tak. Tady už není ta mrtvá kousavce, takže tu nemám návnadu. Ježišmarja. Chceš dál a běžíš už tam mě dřív než ta tvoje kámoška. Dobrý, bez hitu. Bez damage. Bez damage. Nothing to be had there. Počkej, není to jeho ještě někde třetí. Ne,
Dobrý, dostávám hmat. Buď jsem měl štěstí, nebo vážně dostávám hmat na ty úskoky. Spíše štěstí. Ale je fakt, že to načasování si můžete ulehčit, když budete dávat pozor na to, kdy uskočit a... To jsou normální vlci? Ne, hovno, to jsou silnější, že jo? Ne, jsou to normální vlci. Tyhle zmarné, všichni ostatní byli hodní kluse oseli krtych, ale ty si myslíš, že jsi nějaký special? Ale znova nejseš. Prostě břitvy, které vás můžou furt rozmrdat. Nevřejmě zníma prostě vlci, kteří vás se furt můžou rozmrdat. Ale ne tak moc jako ty břitvy. Nothing there, nothing to plunder, jasně. Dobrý, mělo být všechno. Nothing there, nothing to plunder. Nothing to be had there. Nothing to be had. OK. Tam jsou vaši vlci, a tady někde jsou dvě břitvy. Liktvar. No píče, já se lekl! Já sám, co tady ovšem třeba creepy momenty, jo, jako už to kopí a tak, ale... Kurva. Největší elegance vás můžu čekat ve dne, protože to zrovna nečekáte, že zrovna ve dne vás něco může vyděsit. Hlavně když si jen tak, tady je loot, tady je další loot a najednou přiběhne enemák a buffne na vás. Nothing to be had there. Nothing to be had. Říkám vrči píčeliny, no respektive ty břitvy si vás vážně všimnou na neuvěřitelnou dálku. Nohyť. Jak to jsem s levelem? Budeš taky hodný kluk? Ne, ty samozřejmě si budeš osobně myslet, že jsi nějaký special. A když co se někdo tam předchozí, nejseš. Ok, za minutu dám zase střih. Tak, tam vidíte stany. Myslím, že je jasný, co tam je. Pokud nevíte, jsou tam orkové. A už dva je vidět. Orkové mě asi ještě furt rozmrají, takže lidi bych si měl držet dál. Kurál, někdo po něm dvě. To bude možná trošku problémy. Jo, tím co jsem se starou o jednu, tak ta druhá do mě promlátila, ale asi si díky mimo prklad, díky tomu, že oni nemají kritikál hity, se to přežil. No tady náhodou... Dobrý. Klidně jdem to heal. Bohatě stačily lehké zranění. No a zoldovat nebudu. Stejně můžu ještě sehnat další. Okay.
Kurva, oni ví oba dva. Já se chtěl vždycky jenom s jedním fajtit, ale ne to je... Ne, ti nerozmaraj. No ale já ti jo. A jeden by mě rozmaral, protože já bych mu nedával kritika, ale zvím, co by mě dával kritika skoro furt. Tak kdybych jsem... Tak abych mě všiml jenom jeden, tak klidně bych to ještě zkusil aspoň jednou. A když se všimnou oba dva. Ne, paní paní oba dva prostě. Tak pojďte kluci, jestli když už za mnou chcete jít. Učočuňu. O, žádný takový, pojďte kluci, já vás zavedu ke kamarádům. Pič. Takže... Hej, tam něco je, ale... Je tam tráva, takže tam něco musí být. Fakt, jo? I think I've found something. Runa, asi se runy pořád neumím. A jasná, to je prázdná runa. Kurva, co? Suzon, děláš prdel už zase. Ale kurva, hro. Co je, kurva? No, jedna výhoda toho bugu je, že na rozdíl od toho, kdyby ta hra crashla, tak aspoň... Takhle, když ta hra crashne, tak je dost možný, že ten záznam bude v hajzlu. Když se jenom ta hra bugne, že ten kokot furt chodí, tak aspoň, když ta hra furt myslí, že mačka nějaký tlačítko. Tak to aspoň můžu vypnout ten záznam a potom máš vypnout tu hru. Ale furt je trávno, když se dostane. To si pamatuju, že jsi to dělal dost často. Ale povím, že ono se bugy začnou projevovat. Až nějakou dobu prostě strávíte v tom datadiskovém světě. Vydání si meč, píče. Kurva, si pamatuju z jedničky, ale tam se nebyl takový osmě v prdeli. Uvidíme, kolik jsem v prdeli, budeš teďka na píče, jsem se hledal. Ne, tohle by hodí vždy předtím. Vypadá to, že bude osam povědět. Nothing to be had there. Dva dokonce u sebe. Kurva.
do piče, to nechtěl dropnout. A znamená, že mezerníkem se ty věci dropujou. Když máte zrovna vybraný svůj inventář a nemáte zrovna otevřený nebo třeba čestku nebo obchod nebo je prostě druhý inventář. Dobrý, mě dokončí to mě, to je velice dobré. Mám rde o 10 levelů víc než, víc než já ostatně tam co v pohodě, to já to výbavou spíš, že jo. Se já budu healovat rovno, skočím na tohle mám rda. Smrtící. Nothing to be had there. Vypadá na mana potion a nějaký měšec. A v měšci je... 25. OK, prohlédneme asi tenhle důl a už to ukončíme, protože nám moc času nezbývá. Ještě podle času vidíme, jestli to třeba odnesu do toho pirátského tábora. Já to ještě tady projdu a potom dáš to vyloutím zase. Čestky si jsou zamklý takto v hajzlu. Tady v té jeskyně, a počkej, co ještě. Ne, když se na jich nebude, tak se je po mně. Jo, no, budu spíš odlákat jednoho a... tomu druhému aspoň bude nějaké dobře trvat, než to jde, jestli po mně půjde taky. Dobrý, tvoje kamaš o mě neví. A dobrý, ani po mě nejde. To je velice dobré. Kurva, jsem se nechal vypnout. Nejsem ještě po tvým kamašovi. Počkat, já myslím, že vím, co je. V té chvíli chodbě se nalevo. Pokud se nepletu, tak je tam hromada. Dobrý, jsem dostal rád, že se mýlí. Runový kámen, to je pěkný, ale já runy pořád nemůžu, takže to potom prodám. Ani náhodou se nebudu učit, jak je používat. Myslím, že to ani nemůžu. Vyskřetí skřetího psa, ok. A rohy stínový šel mi dokonce, nejenom jeden. Kůže, Kdyby jsem byl ušení obos u bospra, tak bych si pořádně vydělal. Měšec, pryskyřice, kamená deska. Noice. Střední léčení? Akorát, že to je třetí kruh, že jo?
tohle dobu neuměl, protože nejsem, protože jsem furt teprve druhý kapitole. Ani to už teď, no vlastně já to ještě prohledám. Takže, ale healovat se nebudu. To nevypadá, že to bude třeba, takže... Zkusíme zaběhnout za Francisem. On to jde do krávy, nehledá žádný hubatej mamrt v červeném obleku. I know nothing about picking. No jasně, je to zamčený a já neumím furt páčit zámky, takže... Nemůže mě nahoru někdo u těch pirátů naučit páčit zámky, protože už bych se asi fakt chtěl naučit. Za chvíli budu mít level up, ale ještě nějakou dobu to bude trvat. No jak jsem to zabral? Bonus money 5. Když společně jsme silnější. Asi, že prostě ty bonusy budou větší, když budu mít všechny tři. Ale to já mrdám. No, a uvidíme, však, uvidíme prostě. Ují. Ok, dobehneme zpátky do pirátského tábora. Protože tady jsme skončili. Prozatím. Vy si dám hrajte, kluci. Já na vás mrdám. Co je tady? Poštní krysa, Ježíš Maria. Tak, maso si vezmu, díky. Si možná kopím ještě víc těch rychlých sledů. To se mi nelíbí, že tady stojí. Nic, ok. Tak jsem se bál zbytečně. Já vím, jestli mě nahoru někdo nemůže naučit páčení zámku. Hey. Takže já si jich kopím tak 6. Hey, you. Name your point. Give me spread. Jedna. Get dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Thank you.
Okej. Okay. Už máme hodinu za sebou. Tak já ještě čeknu tu Gregovu chatrč. Jakmile se vychrápu. A bude bych to na další epizodu? Okay, tak jdem dovnitř. Hey. No, ještě ne. I must get into Greg's hut. Forget it. Greg's not there. And I've locked the door, and now I see to it that nobody sneaks around here to do a little looting. So make yourself scarce, or I'll let you have it. Well then, let's see what you got. What? I'm the captain here. I'll teach you respect, you landlubber. Akorát z těch voleb nepochopil, že začne fight, takže Greg is your boss? Don't try and tell me that you know him. Any sailor, even any cursed landlubber on this island knows the terrible Captain Greg. And he left me in command. I'm responsible for making those lazy bums do what he commanded. Some of the boys may think they can do whatever they damn well want now that the captain's not here. Won't they be surprised when Greg comes back? I'll tell them everything that's been going on here. Got it? Including who's been trying to get into his hut. So make yourself scarce, or you'll be in a load of trouble. Give me the key to Greg's hut. You must be joking. I used to say that myself. I'll give you 2,000 gold pieces. Boy, what you're asking for is mutiny. But on second thought... Oh well. Give it here. No one needs to know. Here's the key. But hurry up before Greg comes back. And not a word to the others, understood? Good round, fuck primo. Kámo, já jsem mám teďka na mizině. Já se vezmu pěkně zpátky, jestli tam máš vodu sebe. Jo, má to vodu sebe. Tak já se vychrápu pěkně v Gregově chatrči. I know nothing about picking locks. I know nothing about picking locks. Doufám, že ta zbroj je v té nezamčené truhle. Cozy.
už jdu na pláž, nemůžu vystávat. Víš, jak je všude, nemůžu dokonce spát, protože mě všude svědí. Čas přeje Ravenovi a jeho zlatu a nás ničí. Myslím, že budu muset tomu samozvanci domluvit. Kdo si myslíš, že je? Myslíš si, že mě odradí těho kamarádíci? Brzy pozná, s kým se začal. A jeho přítelíček Bladvin bude první, kdo padne mou rukou. Jestli brzy nezaplatí, budu muset být opravdu hodně příjemný. Bandité se stávají stále drzejší. Stále ještě nemají zaplacenou poslední dodávku. Ale máme dost informací. Musím si, co má Raven za lubem. Vezmu většinu své posádky a zabezpečím rudu. Franci zůstane zde a opevní tábor. Aby zjistil, co mají za lubem, dal jsem Boncovi banditní brnění. Proplíží se s ním do tábora banditu a zjistí, co se tam děje. OK. Hey, oh, kurva. What are you doing in my hut? I've just been gone for a couple of days and everyone thinks they can do what they damn well please. What the hell is going on here? The palisade still isn't finished? The canyon is overrun with beasts and everybody is just hanging around enjoying themselves. So this is all you've accomplished, Francis? And you? What have you done? I've been working. Have you? And what? I've done away with the bandits in the tower. There are no more beasts on the beach to the north. Well, it's a beginning, I guess. I'll teach you the true meaning of work. What is there to do? First of all, we'll make things hum around here. Morgan, that lazy pig, gets to saw planks. You will take over Morgan's job and clear those beasts out of the damn canyon. What beasts? The razors in the canyon are coming closer and closer to our camp. I won't wait until they've eaten one of my men who's had a few too many. Pokud nejsou za těma orkama, tak už jsem se o ně postaral. Am I supposed to do that all by myself? Just go ahead and grab some of the boys. Let them earn their pay instead of just gabbing all day. I guess I'll get going then. One more thing. You're one of us now. So get yourself a decent hunting outfit first. Here's some of our armor for you. I hope it fits. And don't dawdle, get right to it. About that canyon? Yeah, what about it? What beasts am I supposed to kill? Get rid of the razors. The other creatures are harmless. I need that bandit's armor. Prove yourself useful first, then we can talk. First, kill all the razors in the canyon. Tak to asi nějaký minul. About that. Yeah, what? Who can help me with that? Take a few of the boys along. They do nothing but loiter about anyway. So how did you get here? You weren't expecting me, huh? Just so we set this straight, I'm Greg and this here is my camp. That enough for you? Okay. Tak to je prošekše. Takže vypadá, že jsem ještě nejsem u všechny břitvy, i když je taky možné, že se nějaký respawnuli. No a zahraji vám, pokud se to ukáže, kolik zrovna břitev zbývá. Takže, to je prošekše. Příště brzodě se postaráme teda o jakýkoliv zbývající břitvy, které by tam mohly být. A měli bychom tady to banditní brnko a s tím se vloupat do banditního tábora, přičem ještě čeknu celkově tu bažinu. A 1050, kurva. No a ještě něco jsem chtěl. No jo, ještě čekneme celkově, ještě se čekneme to údolí. Moment. Kanion. Jo, vlastně, ono to. Oni i ti banditi mají v táboře jeden portál. Jasně. Ale to údolí bychom měli vám mrknout ještě. Takže uvidíme. Uvidíme ještě, co všechno vyjáme příště. Takže, dobře, jak se. Vás se loučím a zase čau.